dokumentu Trojská válka. Já se jmenuji Anna Holková a dnes jsem si sem pozvala herečku Natku Bezdíčkovou. Dobrý den. Herečku Emu Hanzíčkovou. Dobrý den. Herce Františka Pravku. Dobrý den. Herce Jirka Čeviše. Dobrý. A režiséra a scénaristu Antonína Klačka. Zdravím všechny příznivce divadla. Tak a jak se dneska všichni máte? Já se mám výborně. Já taky. Já tež. No je to úplně na tím, když jsem řekla. No já musím souhlasit s Jirkem. A jste připraveni na záludné otázky? Asi jo. No. Ano. Podle toho, co berete jako záludné otázky? Rozhodně souhlasím s Františkem. Já rozhodně souhlasím jak s Fandou, tak s Františkem, ale záludné otázky asi jsme připraveni. Našich hostů se budu ptát na otázky kolem představení Trojská válka, které se nedávno odehrálo. Takže, otázka na Natku. Jak jste vůbec vymysleli, že budete připravovat představení? No, jednou přišla paní učitelka a řekla, jestli bychom si nechtěli zadat nějaké divadlo. Myslela si asi, že to bude trochu kratší, tak 5-10 minut, ale Antonín to hodně vzal do svých rukou a trochu se to prodloužilo. Tak, otázka na Emču. Proč zrovna to téma Trojská válka? No, tak protože jsme se to tak jakože určili zrovna. A ještě, aby to bylo pro hodně lidí, aby se to třeba, aby tam nehrála jenom tři divadla, aby prostě se zahrála celá třída. Otázka na Fandu. Jak náročné bylo příprava celého představení? No, tak. Příprava byla velmi náročná, protože když nebyla ani na zkouškách, paní učitelka, tak na zkouškách nebyl řádu. To je jasný. Takže všichni si tam dělali hlubosti, lezli po stromech třeba. No, ale postupem času už jsme se začali učit ten scénář, no, měli jsme třeba i rekvizity a začalo to jako nějak vypadat. No a den předtím vlastně jsme to nějak dali dohromady, ale bylo to jako hodně těžké. No. Já budu citovat, možná se do toho odložím a budu citovat paní učitelku, co mi v pátek v den představení říkala při naší poslední zkoušce, tak říkala, no, když jsme měli v úterý tu, jak byste tomu říkali, generálka, a když to vidím dneska, tak ten pokrok je opravdu veliký. No já bych ještě jenom opravdu fandu, protože ne všichni jsme lezli po stromech, lezli jenom dva blázni. Tak, Fanda a Takže, na tuhle otázku jsme se ptali i ostatních herců, ti bohužel nedorazili na našeho studia. No tak, jelikož se začala, to jsem to tam připravovala jenom já a ještě pár lidí, takže to bylo celkem náročné. No tak já nevím, já jsem vůbec nepřipravovala, já jsem tam jenom v tom zákulisí, ale asi pro ostatního. No nebylo, protože já jsem tam jenom tak jako přišla, a všichni to tam už jako připravili, už tam bylo připravení, ale pro ty ostatní, jako co tam nosili ty kulisy a dávali tam nahoru tu oponu, tak jako asi bylo, no. No, poněvadž jsem byl jeden ze tří scénáristů, tak bylo to docela sranda. A někdy to bylo trochu náročné, protože Tonda měl takový nápady, že to už prostě nešlo dál jako vůbec. Tak bylo to docela v pohodě, ale některé věci se scháněly až na poslední chvíli. Já myslím, že to bylo docela v pohodě. No, jako docela dost, i když já jsem toho tam moc nedělal. Tak pro mě to moc náročné nebylo, jakož jsem tam měl tři věty. Ale otázka na Antonína Klačka. Jak ti bavilo psát scénář, Tondo? No, scénář, jako já jsem měl takový ten pocit, scénář, ale mě to bavilo hodně. Říkal jsem si, to je parádní, už to moc na co vymlouvat, no, a tak dále, nemluví ho do dlouho chvíli. Ale pak postupem času a hlavně v první půlce, na konci ty svojí půlky, už mě to nějak jako podařilo, přestalo mě to bavit. A už jsem se těšila, až to dopíšu. A pamatuju si ten pocit, když jsme to dostali, tak jsme si hned s mým kamarádem spolužákem, když to dokázal, aby na to přitli. Ještě druhá otázka. Máš nějakou zvláštní nebo vtipnou vzpomínku při psaní scénáře? Když jsme u toho jídla pití s Krištofem, tak když jsme tam byli poprvé, tak mě Krištof přinesl pěnku z kuchnou. A
jahodovou šťávu. A já první, co se mě povedlo, je schodit tu topinku na zem a rozlejit tu jahodovou šťávu. No a pak druhá vtipná stejná do takový kuličku, který se nám povedl. Psali jsme scénu, a když jsme ji dopsali a kontrolovali jsme to, tak jsme zjistili, že jsme scénu napsali roky, protože jsme museli smazat. No, ale jinak asi tohle to takhle bylo. Bylo těžké poslouchat režiséra, když je to váš spolužák, Emmy? No, nikdo si jako měl problém, to ok. Třeba jako taky nebyl. No, ale jinak jako, že Emmy to umí dobře zorganizovat, takže to bylo v pohodě. No, jako já bych k tomu ještě jednu připomínku. Protože vlastně Antonín je střeštěný trošku. Tak musíme mít někde rezervy, když ho posloucháme. Děkuju za Emču, ale... A děkuju za paní. Pro mě vůbec ne, ale věřím, že pro někoho teda jo. Někdy. No pro mě třeba ne, ale pro někoho si myslím, že bylo. Jako ne, dalo se to, ale nikdy teda jako... Pro některé to byl problém, třeba pro mě taky někdy, ale to je prostě přirozenost. Jakdy, ale někdy i jo. Ano, docela ano, ale myslím, že nikdo jiný ze třídy by to nezvládnul lépe než on. Jo, určitě, zvlášť když je o hlavu menší. No, zpočátku ne, potom jsme se moc nepohodli, ale nakonec jsme se zase zkamarádili a bylo všechno v pohodě. Občas režisér tak špatný nápad, že jste se na něj chtěli vykašlat, fandu? Ano, třeba když řekl Linkovi, že nebude hrát. No, ne, to bylo dobrý nápad, tehdy kdo mi zahrál parádně a byť. No tak krásný. No ne, výborně, výborně zahrál. Párkrát jo. No, já ne, ale mám tu nějaký lidi, který asi jo. No, asi ne, protože já jsem tam nehrála zase tak dlouhý scény, takže asi ne. Mockrát. Párkrát jo. Ano, párkrát ano. Až mockrát. No, já ty jeho nápady hodnotím tak většinou, že jsou furt špatné, takže to je takové zvláštní. Připadalo ti někdy herci tak mimo, že jsi říkal, jestli tohle nemáš nechat, Antonine? Oni nejsou nikdy mimo. Jaký pocit jste měli všichni těsně před začátkem představení? No, já jsem vždycky nervózní, i když vystupuju s čímkoliv. Takže já jsem byla nervózní, ale potom zase, když už jsem to řekla, tak jsem to zase chtěla být na té scéně, protože mě to jako baví. Ale byla jsem nervózní. Budu třeba, já jsem nebyla zase taky už nervózní, ale když jsem se bála, že to jako se nějakou ukázat nebo tak, to prostě nebude dobrý. No já jsem musela jenom brýlit. Tak já jsem se ze začátku těšil celou tu dobu, ale pak Kováča řekl, že tam přijde 100 lidí. A pak jako, byl jsem strašně na nervy, když jsem tam šel poprvé, tak mě to hrozně bavilo, už jsem to chtěl hrát celý to představení jenom já. To se já jsem byl nervózní už od té doby, co jsem napsal scénář, takže ta nervozita tak pomaličku upadala a jelikož já jsem byl ještě před tím na tréninku, tak jsem si to tak pěkně užil, zkestřil, nemyslel jsem na to chvilku, pak jsem se zase vrátil domů, musel jsem to všechno připravit a byl jsem nervózní ze začátku představení. Pak mě náš vypravěč a i náš moderátor tady ve studiu Ania uklidnila a já jsem říkala, že teď cituji, v klidu, oni to zvládnou. Zvládli, představení se povedlo a mně se to líbilo. Byla jsem nervózní. Byla jsem pokaždé zlepšila. Jo, jako měla jsem dobrý pocit, tam jsem se prostě těšila, až to bude všechno, až nás učitelé pochválej, až prostě to bude. Těšil jsem se na ně. Tak byla jsem nervózní, že se to nestihne, nebo... Byla jsem z toho celkově nervózní. No, byl jsem hodně nervózní, ale nakonec jsem to zvládnul docela v pohodě. Docela jsem se bál, ale těšil jsem se na přestávku, protože tam bude jídlo. Tak já nejsem na trénu zvyklý, jelikož vystupuji se sborem, takže jsem zvyklý chovat se tak normálně. A jak jste hodnotili představení chvilku po jeho konci? No, já jsem, no, mně se jako líbilo, dalo se mi vtipný, ale ten konec byl trošku moc dlouhý, ale jinak to bylo super. Já jsem byla jako strašně šťastná, že jsem to prostě zahrála, že se mi to nepokazilo a že to prostě vyšlo. No,
já jsem vám strašně šťastný, že jsme to zvládli, ale zároveň naštvaný, že jsem vám přeskočila asi ty dvě, který tam říkat flamu, takže... Já jsem hrozně nevěděla jsem, co si mám myslet. Jestli mám být šťastný, že se to odehrálo, nebo jestli mám být smutný, že tam bylo pár vtipných napsaných scének, nebo jako nevěděla jsem, co mám myslet, co mám dělat. Ale pak tak nám mě došlo, že ty nepsané a vtipné scénky, co tam byly, tak vlastně tomu představení dodali to, co jsme chtěli, aby to mělo, tak znamená vtip a to, aby to bylo vidět, že jsme to dělali, jako, že jsme se na to měli záležet. No a to jsem si asi, pak jsem si to tak nějak ujasnil, no, vlastně. Večer už, když jsem ležel postel, tak jsem si říkal, jo, povedlo se to, bylo to hezký. Tak jako bylo to dobrý až na nějaký výjimky třeba, jako jak jsme tam v tom zákulisí mluvili, tak nás bylo hodně slyšet a jinak to bylo dobrý. Jako byl jsem rád, že už to skončilo a že to dobře dopadlo. No dobře, já myslím, že se nám to povedlo, ale trošku tam byl problém malinko s tou oponou, no. Super, akorát jsem byl trošičku splavaný, protože jsem polovinu představení ležel pod židlí jako nápověda, ale jinak pohody. Tak byla jsem ráda, že už tam máš za sebou a říkala jsem, že se nám to i docela povedlo. No, byl jsem rád, že už to skončilo. Jídlo. No tak hlavně jsem byl rád, že všechno dopadlo tak, jak mohlo a tak, jak bylo. A když tam byly malé mouchy, tak to bylo docela v pořádku. Jak hodnotíte představení teď? Teď? No, když jsem slyšela i názory slovy jako bráchy a rodičů, tak už to hodnotíte trochu jinak než předtím, ale pořád se mi tak nelíbilo. Když už je asi skoro týden o tom, co se to odehrává, jaký z toho máte pocit, slyšeli jste názory ostatních učitelů, rodin? No, mamka říkala, že to bylo to, že to psalo kvůli, že tam bylo jako, že tak víte, jako to třeba, nebo taky ty slova, co by třeba holky nevymyslela. No, to by taky občas říkala, ne? No tak, myslím, výborně. No tak, jakože, nebo jestli nás všichni chválili, nebo jestli si z nás všichni dělali sám, když říkali, že se jim to líbilo. No. To se to osobně líbilo. Já to znám jako jiný, ale já teď si vzpomínám a teď už takhle s odstupem, už nehodnotím to představení, ale přemýšlím nad tím, co uděláme příští rok a jakým způsobem to můžeme zlepšit. Jo, to je jedna věc. Pak druhá věc, pamatuju si, že první tři lidi, kteří za mnou přišli, mě řekli, že to bylo dobrý. Pak za mnou přišel můj brácha a řekl mi hned na rovinu, co by se mohlo zlepšit. No, takže z toho jsem byl hrozně nadšený, ale nemůžeme se furt jenom chvát. Takže teď už jako to je určitě prostě pozitivnější než hned potom, protože už jsem se to trošku se mnou jako lepší. Super, jako super pocit. No, já si myslím, že to bylo dobrý, ale možná bych to trénovala třeba o dva týdny dřív, protože si myslím, že nějaký lidi to úplně ještě neuměli nějak dobře. Jako už se těším, až budeme hrát znova, protože to bylo opravdu skvělé. Tak bylo to fajn, určitě bylo fajn to nacvičování a zahrát se to klidně jednou. Myslím, že to bylo super, ale bychom to ani zahrát nemohli. Dejte nám za to Oscar. No tak jsem rád, že jsem se toho mohl zúčastnit a doufám, že něco podobného bude i příští rok. A co se vám první vybaví, když se řekne Čína trojská válka? Es. Mně se vybaví spoustu těch hodin strávených s zkouškama a někdy jako nepříjemný věci, to třeba při těch zkouškách stalo. Mně se prostě vybaví trojská válka či dobra. No tak mně se vybaví krásná opona s prostě kváčů táta a kváčů děda. Ještě baví, že to si ne. No to taky. Kartičky, co měli nějaké. Co mně se vybaví? Mně se vybaví hodně věcí. Mně se vybaví děpis. Mně se vybaví rozlitá jabrová limonáda a nutella. Na koberci, na rokomaráde, když to má.
Mně se vybaví krásně a úžasné představení. O to asi dobře. Antonín Klaček. Děb. No mně se vybaví to prostě pódium a jak tam se zvedá ta opona. No tak mně se vybaví rozlitá šťáva na koberci. První A. Naše třída. Zábava při zkouškách. Ten, který tomu všechno dodal šťávu, Tonda Klaček. A já vám děkuji za vaše odpovědi. Našimi hosty byli režisér a scénarista Antonín Klaček. Já vám děkuji. Herec Jiren Čeviš. Děkuji za pozvání. Herec František Kavka. Děkuji, děkuji. Herečka Eva Mazíčková. Děkuji. A herečka Matka Mazíčková. Děkuji. A vám, milí diváci, děkuji za pozornost a někdy příště. Na viděnou.